Házenkáři Gumáren Zubří se vrátili do boje o titul mistra republiky. V předcházejících třech kolech jen paběrkovali, remízovali s Karvinou, Zíčínem a prohráli v Lovosicích. Ale v tomto utkání jara porazili pražskou Duklu a znovu se dostali do čela extraligové tabulky. Zubří gólem Hantáka otevřelo v první minutě skóre zápasu. Hosté však během necelých tří minut dvěma brankami strhli vedení na svou stranu. Gólová přestřelka pokračovala, Stržínek ze sedmičky srovnal na 2-2 a Hanták v sedmé minutě poslal Gumárny znovu do vedení. Dukla však stále dotahovala náskok domácích. Ve 22. minutě byl po brance Randíska stav zápasu 14-14. Pak ale začal úřadovat Míka. Z brejku otočil skóre na 15-14 a domácí už vedení do konce této první půle nepustili. Minutu před přestávkou zvyšoval Míka na 19-16 a v závěru poločasu upravil skóre Bechný na 20-16. Po změně stran si už domácí drželi mírný náskok a Zubří nakonec porazilo Duklu 37-34. Další utkání hraje na palubovce 6. Přerova a pak jede do Karviné. To bude zřejmě klíčový zápas celé sezóny. Pokud v něm uspěje, mělo by Zubří titul na dosah.